Dobrý den za nářadí. Dnes pro vás mám Maketu DJR 186. Akumulátorovou ocasku, která zvládne i tvrdou práci na stavbě nebo při renovaci. Pojďme si říct pár základních technických údajů. Pracuje na systému 18 V LXT. Má celkový počet zdvihů od 0 do 2800 za minutu. Délka zdvihu je 32 mm pro rychlé a plynulé řezy. Kapacita je 255 mm do dřeva a 130 mm do železných trubek. Technologie XPT chrání stroj proti prachu a vlhkosti. Rychlá výměna listů bez nářadí a elektrická brzda pro větší bezpečnost. Kompaktní a ergonomický design s pogumovanou rukojetí pro pohodlný držení. Hmotnost 3,5 kg bez baterie. Maketa DJR 186. Spolehlivý a výkonný stroj pro profesionály nebo domácí kutily.